V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout bitvu na Kosovu poli, která může být v současnosti aktuální. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? No, je to do historického okénka, to je atraktivní téma, protože jednak je to 620 nebo 622 od té pověstné první bitvy v roce 1389, ale má to tolik souvislostí s minulostí, se současností, že to až udivuje. Už jenom to, že někdo překládá to, ten název Kosova pole do latiny jako úplně jinak, než ho překládají Němci do němčiny, respektive Rakušani do němčiny, pro které to bylo Amstelfield, skutečně pole těch kosů, ptáků, ale také máme tu byzantskou, starokřesťanskou výklad toho Kosova pole jako pole, božiště, pohřebiště kosů hrdinů. My máme dokonce pozůstatek v češtině, podle nosa poznáš kosa, to je ten hrdina, který tam byl. A to je to součástí i našich dějin, jen si prostě neuvědomujeme, že tomu tak je a že ten chaotický vývoj v této oblasti, který má počátek ve vývoji Osmanské říše po pádu Konstantinopole a potom v 15. století a pak také v rozpadu nebo v postupném rozkladu Osmanské říše od začátku 19. století. My si někdy vzpomeneme, že v té druhé bitvě na Kosově poli, kde těm spojeneckým vojskům proti tureckým velel Hunyady Jánoš, který ho známe z bratrstva Jiráskova, ale že tam také byly ta vozová hradba nájemných žoldnéřů z Horních Uher, která tam padla do jednoho muže, ale ten vývoj je stále stejný, nebo stejný, je podobný, že? Protože se asi v té vojenské taktice a strategii toho moc nového vymyslet nedá. A dnes, když tam proti sobě stojí Srbové a kosovští Albánci, tak zapomínáme, že je to pro ten mýtus kosovského pole je nepřekročitelný pro někoho. Ten, i kdyby kníže Schwarzenberga a kosovští Albánci si podrobili celou tuto oblast, to Kosovo Metochie, tak stejně v těch legendách jeho slovansko-balkánských to stejně zůstává jako u nás Hora Říp nebo bitva na Moravském poli a hrdinský epos, který je odvozen od této bitvy, kterých tam pak bylo ještě asi 10, tak je stále živý a bude věčně zelený.